Příběh této výstavy se odehrává už několik desítek let a má začátek přibližně v 60. letech 20. století. Je to vzniklé sníto, rozumě, ale je to tak. Když jsem za tady byl přesazen do Vladice se Holkou, že jsem byl poměrně rovnýř. A za Krstva mi přesadili přesídáme třetí učitelka do Vladice právě tady za rám. Což mělo za následek dvě věci, jednak jsem se okamžitě zavolal a potom se pronikavě, naprosto nezaslouženě a pronikavě zlepšil můj prospěch několika předmětek, protože tam vydávala opisovat při písemných pracích a napovídala mi při vyvolání, takže se můj prospěch zlepšil a zároveň o několik stupňů nahoru. Přesně řečeno dolů. A druhá událost, která záměrně tenkrát spolu události nesouvisely, ale která má vztah k dnešnímu dní, to bylo to, že přišel do kin film Pokladen z pěkný mezeře, díky kterému jsem se zamiloval taky do těch indiánů. Indiány miluji do té doby a mám já rozliška a vždycky na to vzpomínám. A my jsme se vydali na různých abiturientských večírcích, jak se tomu teď říká slučáky, to mi tam chce to logiku bylo z toho slučák, nicméně je to. No a nejenom na těm slučákům právě Dana projevila přání, kdy ráda vystavila své fotografie, a já jsem říkal, mám příležitost, mám šanci se jeho přičit. Za ty neoprávněně získané jedničky a dvojky. Takže jsem říkal, že půjdu do toho. Pak mi ukázala svoje fotky, že ty fotky jsou krásné, jsou úplný. Takže jsem říkal, ano, to je ono. A pak ještě, když jsem uviděl, když mi ukázala fotky, jak byla na cestách ve Spojených státech, tak jsem říkal, no, Indiáni, Amerika, Dana, to všechno spolu souvisí. Tak jsem na to začali pracovat a občas jsme se setkali, takže jsem tam někdy teďka poslední hodin na pěci a vznikla z toho tady ta výstava, která v podstatě je vyjádřením takové moje radosti a potřeby dětský a příjemný poezie. Takže výsledek toho všeho vidíte tady kolem sebe a že ty fotky jsou jasné. V každém případě to, co tady vidíte za ty řezby, to je proces mojí tvorby za posledních přibližně 10 let. A ty portréty indiánských náčelníků vznikly při hodinách výkladní přípravy s mými studenty, takže to jsou práce, převážně práce s studentů. Takže tím bych pokročil a představit to dílo. Samozřejmě, když budete mít zájem, můžu vám tomu ještě víc později něco víc. A perspektivy starší zpěv, ještě rád předal slovo svoji kolegyni, která teď pro mě mlčí, a kolik mi to vlastně všechno je, to daně. No tak jak je mít dobrý vzítěl, tak já to zkrátím. Já bych jenom dodala k tomu, že Jindra byl úžasný palič. Prostě tady zpráva, že tam šly ty jeho myšlenky. No a protože jsem pochopitelně jaksi chytlala, tak mě museli rozsadit, protože já jsem se zhoršila. Takže moc a moc děkuju. Je to takový zprofanovaný, ale ještě musím poděkovat teda rodině, protože ta mě opravdu podpořila velmi. Je to jako Hollywoodu, ale já když jsem se nad tím zamýšlela, proč to vlastně v tom Hollywoodu takhle říkají, tak teď jsem si to zkusila a musela jsem uznat, že to pravda. Takže moc děkuju. A hlavně chci říct, že děkuju teda vám, že jste sem přišli a paní bakalář.
ptám, jak dlouho fotíš? No, to je dobrá otázka, s tou jsem jako počítala. Fotím od 17 let, kdy mě moje teta vlastně zasvětila do fotografování a dala mi takový malinký foťáček, ještě tenkrát jako Meoptu, kde se teda samozřejmě všecko nastavovalo, takže jsem si to prošla jakoby od začátku všechno. A co tě ve fotografii nejvíc přitahuje? Je to lidská tvář nebo spíš krajina? No, začínala jsem krajinou a musím říct, že jak pokračuju dál, tak mě spíš teď začíná táhnout prostě právě ty lidi, ty prostě v různých situacích a tak. Práce tady vystavuješ ty, Dana už říkala, že to jsou především krajinářské fotografie a u tebe to budou dřevořezby. Z jakého období? No je to takový průřez mých prací z posledních asi 5 let, možná 10. A vesměs to jsou práce figurální anebo abstraktní. Kromě těch dřevořezeb jsme tady také viděli obrazy. Co k ním lze říct? Tyhle obrazy vznikly v hodinách výtvarné přípravy s mými studenty a vznikly takové na téma etnoportréty. To jsou to portréty indiánských náčelníků, které si sami studenti vybrali a ta technika je docela zajímavá. To je technika, že to je malba suchou křídou do mlíka. Ty plátna jsou napuštěny mlíkem a do toho se maluje suchou křídou. Jak dlouho se věnuješ už dřevořezbě? Dřevořezbě se věnuju přibližně asi 50 let. A hodláš? A hodlám se věnovat dalších 50 let. Tak hodně úspěchů.